jsem Aki a vítám se další jednou s tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme oby od Iris a máme tady kovbojové oby. Takový západ, western, něco takovýho. Mega se mi líbí to oblečení, až ten obličej, ten už je takový divný. Doufám, že tam budou nějaký pistolky, to by se mi líbilo. Mega ne. Se mi líbí tohleto. Pistolky jsou safe. Hustý, tyhle ty, hned se na to podíváme, tyhle ty klubička tý slámy, nebo nevím, co to tam vždycky v nějakých filmech, to jo. Tam vždycky tak jako prožené. Jinak, prosím tě, přeložíš mi tady tohleto, bylo to asi v ruštině, co? To bude banka. Aha, já bych to jako přečetl jako bahk. Bahk, tak to je nk. Ale dobrý. Ok, je. Yeah. Odevzdej, co máš, Maki, ale já u sebe nic nemám. To vidím, ani oblečení. No, já jsem se chtěl říct, proč z tebe udělala takovou sexicu. Takovou pistolnici, sexy pistolnici bych řekla, i když Iris je tady teda taky sexy pistolnice. Je no, ty pravda, toho máš míň teda. Mám toho míň, mám spíš jako tak sukni potrhanou a vykukující dvě to. Moje půlky. Počkej, ale já tady mám za sebou zlato. Dobrý, no. Maki si všimla radši těch dvou půlek, než toho zlata. Zajímavé. Teďka jsem si lidi všimla. Včera jsem se ráno oblíkala, očividně. A všimla jsem si, že už mám opálený takhle nohy přímo. Kraťasy, jako mám opálený. Takže tam takhle máte zadek, který je totálně bílý. A pak je takhle ty krajnice těch kraťasů a pak je to opálený. Vypadá to divně. Myslela jsi, že nemáš opálené sádlo, chápu. Jo. Tady to je velmi úzké na mojí headku. A jo, tady už je to lepší. Počkat. První je, myslím si, že jsem slepá, nebo co? Legálně máš kostky zlata za sebou. Aha, lol, ale já ti nic nedám. To je to moje a jen moje? No taková ta machina, no, chápu. Já jsem čekala, že to Venda přečte trošku líp. A ne. Teď mám čistě já, co? Takového, jo. Tak jo. To ne, tak to ok, když myslíš bum bum. Zajímavé. Vendo, je tam ještě druhý. Ne, já neumím takhle křičet jako ty. To umíš jenom ty. Ne, ty celkem umíš křičet jako holka. No ale u mě by to nebylo slyšet hlavně z mikrofonu. Jo, to je pravda, by to nechytil. No ale i tak to máš zkusit, abych já to aspoň slyšela. Ježiš, tak je a ti teď to, až do žaludku. Teď je to vše moje. A je ti vidět až do žaludku. Až do žaludku, pravda. Jo, pozor, tady si dávaj pozor na ty klubka. Jo, jasný, takže krvelačně mě Iris zabila. Děkuju, vím, co Nedivím si myslíš. Se. Teďka si říkám, jestli tě vůbec chci někdy vidět, abych já nedostala pak ránu do čela a neumřela. No, a sebrala ti zlato. Jo, sebrala mi zlato. Kvůli blbým zlatu. Čiž na to? Všechno tohle zlato je konečně moje. A já, stůj! Konečně můžu něco říkat. Ona mě to chce hodit, jako vážně. Nedívám se. A celkem dobrý oblek máš. Jako jo, no, takový šerif. Nebo měl jsi. Ano, počkej. Aha, další. Bože, neříkejte mi, že je tady ten otravný šerif Vendelin. Odhoď Maki dolů. Vážně, děkuju. Dobrý, no, tak typu, že mě Iris teda hodila dolů. Nedivil bych se. Nebezpečné skákání, tyjo, se sem dostal. Dobrý, ježiš. A Iris. Ne, počkat. Hlásí dolů. Dobrý, tak to tady přeskáčem. Je. Já se třeba divím, že tady ještě furt stále nebyla hláška uhni. Uhni. To je pravda. A tady bohužel nemůžeme sebou proskakovat, což jako nevadí. Aspoň se lidi nebudou spát. A nevím proč, ale vždycky Venda skáče na druhou stranu, fuck. Kdyby tam sakra salám nestál, tak moje hlava tam, dobrý, dopadlo. Taky jsem tam dopadl, no dobrý, je. A vy pane šerife, mě začínáte pěkně srát, štvát, pardon, bum bum. pane bože. A já už padám dolů. Tohoto se můžete dotknout. Ne, tady už padám, jakože směrem dolů, ano, ale už jenom o trochu, jako chápeme se. Jo, takhle, počka, tady už jsem trošku dál. Trapáci, konec pohádky. A jen jste hodila taky dolů. Bože! A já to spíš měla udělat. Uhni, a že by začal padat.
No, jako jo, no. A my jste pochopili, prostě u Iris máme hlášku uhni, nejradši. A hodně často to říkáme, ale prostě, že se nám to fakt jako líbí. Tady teda lezeme po kaktusech, který nám teda kvetou. Takže, kvetoucí tak, kaktusy. Kvetoucí kaktusy. Doprči, druhej to není. Typu, že jo, je poslední. To třetí. Já teď nevím, jaký byl jako poslední, no. Já teďka nevím, který byl ten první. Vlevo, pak vpravo a pak vlevo, jo, zase vlevo. Vpravo úplně, zase? Jo, úplně všechno vpravo. Ne. No jo. Takže vlevo. Jo, ano. O můj bože, leva a pravá, lidi, já doufám, že se na tom líp než Venda. Máme tady otázky. Zvládnete můj kvíz? Hehe. Lehké otázka. Kolik mi je let? 17. Dvě oblíbené barvy. Sakra. Zelená, růžová, oranžová, žlutá, červená a modrá. Doprčec, jak to mám vědět? Toto jsem se tě nikdy neptala. Tahle to není. Ta to není. Tam už nikdo červená, umřel. Co většinou dáme... nosí na sobě? Zelená, růžová. Zelená, růžová. On mě někdo zabil. No, jaké domácí zvířátko mám? Rybičku, pejska nebo kočku? Zvířata velký ne, takže bych řekla, že rybičku. Rybička to není. No, super. Jsi mě zabila. Jsi mi tam vecpala. Ani omenem. Pejska? No to teda jo. Ty máš pejska? Ježíš. Jo, pravda, to jsi posílala. No, ale můj pejsek. Kam se chci v budoucnu přestěhovat, pokud to půjde? Já vím, myslím, že... Londýn. Tak ne. Tokio ne, to ne. New York to je. Dělám si zderandu, není to můj pes, ale vím, že jsi to někdy posílala, tuhle fotku jsem už od tebe viděla. Které město nesnáším? Od posledního kvízu se to nezměnilo. Já nevím, Brno. Brno. Tak Olomouc. Ne. Olomouc. Doprčit si to Praha. Fuck. Cože? Nemáš sakra ráda na Praze. To nás jako nepřijedeš navštívit? My nebydlíme v Praze. To je jedno. Dobré, co dál? Když jsem vytvořila první oby pro Maki a Vendu? Ježíš. 9.2.2022? Nevím, asi? Jo. Oh. Kolik oby už jsem... Ty bojko, no tak to fakt nevím. Ale bude jich hodně. No, já nevím. Já taky, 17. Dobře já. Jaké oby jsem pro vás vytvořila jako první? Farmové Venmaki Galaxy, Venmaki oby. Řekla bych, že Venmaki oby. Jenom asi jo. Jo. Že pak teprve začaly tyhle ty různý oby. Sakra, těch Venmaki oby máme strašně moc a nejradši bych udělala nějakou složku. Jde budou jenom samý Venmaki oby. Ono se to mění? No, jo. Je? Jo, já jsem vždycky... Kurňa! Nemehla. Jo, jsem první. Kytičky, kaktusy, pojďte ke mně, to je strašně roztomilý. Jako, co si budeme, kaktus, když kvete, tak je to strašně zajímavý. Teda záleží, jaký máte kaktus, že jo. Tady jsou už takový tykle. Oh, oni dávají damage. No to ne, jako. Tady to budeme muset teda... Tam nejde skočit, nebo já jsem měli toto spíš, ale musím skočit teda dál a pozdějiš. Myslíš takhle? Jo. Skáču fakt pozdě a mám furt modrou bariéru okolo sebe, což je fajn, aspoň dostávám damage. Ne, poslední! Oh, co se mi mega líbí, tak je to pozadí toho jakoby západu slunce nebo něco takového. Předevčírem byl strašně hezký západ slunce. Mám to, máme tady speedy run, budeme tomu říkat speedy run, to je celkem dobrý než speed run, to speedy run zní divně, ale zároveň strašně roztomilé. No nic. Vážně, já nevychytám ten skok. To je normální, Maki. Jako jo. Na poslední to. Míli. Ne, já ještě ne. Dobrý. Závod? Závod, no. Ale ty jsi začal dřív než já, to je nefér. Dobrý. Tak já jsem umřel kvůli tobě, tak jsem chcípni. První. Ne, to nebylo kvůli mě, to jo, bylo to, že ty... Ne, rozhodně ne, smůla. Doprava nebo doleva? Tam mám jako jít, jdem doprava nebo doleva, ale tamhle... Oh, tady je zakopaný někdo. Ona mě... Je, ona tě zahrabává. Ten dodělá ti už hrob. Nedivím se. A když dělá hrob, oh, tak jdem zase po lounu, rotující jdeš první. Kam teďka se dostaneme? Máme cílovou uličku, která bude mizat.
Ano, mizí, mizí, krása, krása. Máme tady teda konec, kdy Iris tady tancuje mezi našema dvouma mrtvolama. Normálka. Jako fakt. Máme tady i trampošku. Dobrý, tak to je, to je hezký. Moc hezký pozadí. Je, už tam nechci. Já doufám lidi, že se nám to líbilo, protože Iris má úplně úžasný obíčka. Aspoň jste si zase dozvěděli něco o ní, protože i pro nás to byla třeba novinka skrz ty barvy. A my se uvidíme teda u dalšího videa. Užívejte si krásný počasí a mějte se krásně a čus. Čus.